Již příští pátek končí možná neznatelná výluka z Barrandova do Holině. Tím pádem se tramvají opět svezeme jak do zastávky Holině, tak i do nově vzniklého obratiště Slivenec. U něj by mělo vyrůst velké P+R parkoviště. Proč to s ním bude ještě složité, vám povím hned za chvíli. Teď si spíš dovolím položit otázku, jestli neodpadl nejsilnější argument pro stavbu tohoto prodloužení a jestli není na čase přemýšlet o dalším prodloužení opravdu do Slivence. A ne jenom sem do nikam. Rada hlavního města Prahy zrušila výběr dodavatele na stavbu záchytného parkoviště u stanice metra Opatov. Na základě námitek byl vyřazen vítěz soutěže, který v požadované lhůtě nedokázal obhájit své technické kvalifikace a další údaje. Tender ovšem nadále pokračuje a hodnocení má proběhnout 11. prosince. Mezitím Pražská rada rozhodla na základě zprávy dopravního odboru o přehodnocení priority dalších P+R parkovišť u stanic metra, které podle plánu měly pobrat až 9320 vozidel. Jako příklad je uvedeno, že parkoviště o celkové kapacitě 1000 míst stojí něco mezi 1 a 1,5 miliardou korun, zatímco za srovnatelnou cenu je možné postavit tramvajovou trať do Suchdola, která obslouží téměř 7000ovou čtvrť s univerzitou, kam dojíždí kolem 20 000 studentů. Praha navrhuje stavět P+R parkoviště mimo město, především u železničních stanic, a zároveň upozorňuje, že plánovaných záchytných parkovišť na Opatově, na budoucím terminálu Smíchov, depu Zličín a Dlouhé Míly se toto přehodnocení týkat nebude. Na dalších třech pražských místech se můžeme těšit na vyšší spolehlivost autobusových spojů. Autobusy linek 143, 149 a 180 nově ve směru na Prašný most využívají dosud tramvajovou zastávku Vítězné náměstí. Částečně se tedy vyhnou tradičním kolonám ve Svatovícké ulici a zároveň se zlepšila přestupní vazba, kdy cestující už nemusí docházet na vzdálenou Kavkovu. Nově na kolejích vídáme i linku 135, která po nich objíždí část kolony mezi náměstím Winstona Churchilla a křižovatkou Bulhar. Poslední změnu najdeme také na Žižkově. Konkrétně byly na koleje kolem zastávky Biskupcova vpuštěny autobusy linky 133. Stejné vylepšení můžeme očekávat i po rekonstrukci zastávky nákladové nádraží Žižkov. Od listopadu nás čeká další modernizace na trati 171. Konkrétně proběhnou práce mezi Karlštejnem a Berounem. Jediný účastník soutěže, firmy Elektrizace železnic Praha a Švětelský rail, nabídly cenu 2,3 miliardy korun, o 43% více, než se očekávalo. Na 7,1 km dlouhém úseku bude mimo celkové rekonstrukce vybudováno nové nástupiště s podchodem v zastávce Srbsko, nová odbočka s názvem Lom, přibližně v polovině traťového úseku, a další práce zahrnují třeba zajištění skalních masivů. Zajímavé je, že vítězné sdružení má provést práce s nižší potřebou výluk, než předpokládal projekt, navíc bez přerušení provozu a s možností vyšší rychlosti vlaků v opravovaných úsecích. Rekonstrukce má skončit v roce 2026. Již před 3 týdny zavedla Bratislava nový dopravní režim na nábřeží Dunaje mezi mostem Slovenského národného povstání a Šafárikovým náměstím. V obou směrech nahradili jeden ze dvou jízdních pruhů nové, 3 metry široké a fyzicky oddělené cyklopruhy. Podle předběžných dat se nekoná žádná dopravní apokalypsa, kterou strašili motoristé. Průjezd dotčeným místem se zpomalil průměrně o zanedbatelné 2 minuty. Bratislava je tedy další z měst, ke kterému by zbabilá Praha mohla vzlížet. Zatímco v Praze proběhl v úterý další pochod za sklidnění dopravy, hlavní město Nizozemska koná a od prosince sníží rychlost ve většině ulic na 30 km v hodině. Omezení rychlosti se dotkne přibližně 80% všech silnic ve městě. Zajímavé je, že na MHD ve vlastních vyhrazených pruzích snížení rychlosti neplatí. Radnice vysvětluje krok především zvýšením bezpečnosti, snížením hluku a s tím souvisejícím klidnějším a příjemnějším pobytem ve městě. 24,7 metrů dlouhý trolejbus, určený pro linku z pražského Veleslavína na letiště, je možné spatřit v Plzni na testovacích jízdách. Výjíždí po 20. hodině a známá je i jeho trasa. V listopadu by se první vůz měl objevit v Praze, kde musí najezdit 20 000 km s cestujícími. Ostrý provoz s celou flotilou tedy očekáváme v prvním čtvrtletí roku 2024. V týdnu začala již 11. etapa výluky ve Vlastině ulici. Na druhé straně města zítra končí výluka mezi Radhoštskou a Olšanskými hřbitovy, na kterou hned v sobotu naváže týdenní přerušení provozu mezi zastávkami Želivského a Vinice. V
V sobotu nás čeká tentokrát pouze jednodenní výluka metra C mezi stanicemi Hlavní nádraží a Vltavská. Od pondělí 9. října se po téměř 3 týdny nesvezete lanovkou na Petřín z důvodu pravidelné revize a na nábřeží Edvarda Beneše nebudou po celé 2 týdny jezdit tramvaje ve směru od Čechova ke Štefánikovu mostu. Stejný den se v provozu objeví i nová linka 232, spojující zastávky Smíchovské nádraží a na Knížecí přes Lihovar a Křížovou. Výčet výluk zakončíme Čechovým náměstím, kde tramvaje nepotkáme od 16. do 26. října. Ze závěru už si žádný mini komentář dělat nebudu. Mám pro vás důležitější informace. Blíží se již 7. dobrodružná jízda s metrobusem, kdy se v sobotu 21. října vydáme na cestu na Berounsko, Křivoklátsko a Rakovnicko. Bližší informace, včetně mapy či přihlašovacího formuláře, naleznete pod videem. Zároveň také připomínám možnost si objednat dopravní kalendář na rok 2024. Odkaz na nějž také naleznete pod videem.